Dobrý den, rád bych vás přivítal v areálu firmy Janovský Agro. Firma Janovský Agro se zaobírá zemědělskou prvovýrobou, kde hospodaříme na výměře 1350 hektarů orné půdy. Taktéž jsme provozovateli bioplynové stanice o výkonu 1270 kW. Dále máme firmu Jafa, která se zaobírá dopravou, kde máme nějaký 20 kamionů. Dále je to firma Robin Service, kde je servis jak LKV, PKV vozidel, zemědělské techniky. Dále provozujeme pneu servis, taktéž vyrábíme hydraulické hadice. Pneumatiky BKT používáme zhruba tak na 15 strojích. Je to od velkých kloubových nakladačů po manipulační techniku, přepravní techniku na traktorech, sklízecí mlátička a řezačka dokonce. Pneumatiky BKT jsme zvolili z jednoduchého důvodu, a to je nejlepší poměr cena výkon dle mého na trhu. Sami jsme si v praxi pneumatiky vyzkoušeli, provozujeme je a opravdu, když to porovnám s konkurentama typu prémiových značek, nájezdy, když to řeknu konkrétně třeba na strojích FEN 930, který provozujeme jak v dopravě při aplikaci digestátu v cisternách, celkově v dopravě, tak jsme na nějakých nájezdů 5000 motohodin, což si myslím, že s třetinovým nákladem oproti prémiovým značkám je superový výsledek. Z hlediska použití pneumatik BKT prodáváme pneumatiky samozřejmě jak standardní, radiál, diagonál, ale co bych zmínil určitě, tak stojí za zmínku to, že pneumatiky BKT lze použít v aplikacích, kde jsou požadovaný IF-kový, případně i VF-kový pneumatiky. Sami s tím máme bohaté zkušenosti, je to plnohodnotná náhrada za, opět zmíním, prostě prémiové značky.